Good evening. If I stand, can everybody hear me, or should I hold the microphone? I'll hold the microphone, yeah? Okay, great. Good evening. Thanks very much for coming along this evening. It's great to be in Prague. Just before I start, I'd like to thank Eva and Petra and everybody else who has looked after me over the past day or so. They've done such an excellent job that they've even organised good weather, so I think that's a tribute to their organisational powers. And also, if I'm allowed a nauseating commercial, there's copies of my book on Europe's relationship with Israel available here for one night only at a special discount price of 350 Czech crowns. Do you want to translate that, or is that okay? Do you need that translated, or will I? Already said that. But okay, no problem. Thanks very much. Apologies for repeating what has already been said. My friends, way back in 1978, Václav Havel wrote a very perceptive essay called "The Power of the Powerless," and as many of you probably know, this essay neatly summarized the function of propaganda in a repressive state. Takže po krátkém úvodu David Cronin začal rovnou rokem 1978, kdy Václav Havel napsal esej Moc bezmocných, který analyzuje vlastně roli médií v represivním státu. Because the regime is captive to its own lies, it must falsify everything, Havel wrote. It falsifies the past, it falsifies the present, it falsifies the future. It falsifies statistics. It pretends not to possess an omnipotent and unprincipled police apparatus. It pretends to respect human rights. It pretends to persecute no one. Takže to byl citát tady z toho eseje. Já bych ho shrnula asi jenom v krátkosti. Podstata vlastně tady toho citátu je, že opresivní režim musí falšovat víceméně všechno, včetně minulosti, budoucnosti, statistik, předstírá, že dodržuje lidská práva a tak dále. Pardon, já jsem to nechytila všechno přesně. Now, I was reminded of Václav Havel's observations when I saw Benjamin Netanyahu respond to questions from YouTube viewers last week. To quote Netanyahu, "There's only one country in the heart of the Middle East that has no tremors, no protests. That's Israel. Because we're the only one where we respect human rights. The only one that respects the rights of Arab citizens. 20% of our population are Arabs, and they enjoy full civil rights in Israel. It's the only place in this entire vast expanse where Arabs and Muslims enjoy complete freedom and complete equality before the law." End of quote. Takže David Cronin si vzpomněl na slova Václava Havla, když četl komentáře Benjamina Netanyahua k otázkám na YouTube. A v jedné z těch odpovědí Netanyahu řekl, že je jenom jedna země na Blízkém východě, kde lidé neprotestují, kde nejsou žádné protesty, a je to Izrael. A je to proto, že jsme jediná země, která respektuje lidská práva. Jsme jediní, kdo respektují práva svých arabských občanů. 20% naší populace jsou Arabové. A vlastně ti si mohou užívat plná občanská práva v Izraeli. Izrael je jediným místem v této oblasti, kde Arabové a muslimové mají absolutní svobodu a rovnost před zákonem.
Netanyahu's comments came during a fortnight when two pieces of legislation that discriminated directly against Palestinians, against the Palestinian minority living within Israel, were approved by the Israeli parliament, the Knesset. First, on the 22nd of March, a bill was passed to withdraw state funding from any institution that commemorates the Nakba, which, as many of you here know, was the wave of ethnic cleansing and forced displacement of Palestinians that led to the establishment of the State of Israel in 1948. Takže toto prohlášení učinil během 14 dnů, kdy izraelský parlament Knesset schválil dva zákony, které přímo diskriminují proti arabským občanům Izraele. První z nich byl 22.3., kdy Knesset schválil zákon, který vlastně zastavuje financování organizací, které které se zabývají připomínáním Nakby. Nakbou vlastně Palestinci nazývají události, které se staly v době, kdy byl založen stát Izrael, míní etnické čistky, vyhánění Palestinců z vesnic a další věci, které se tenkrát děly. The Knesset regards commemorations of the Nakba as being at odds with its efforts to present Israel as a Jewish and democratic state, in inverted commas. With 1.4 million Palestinians living within Israel, the law to erase their history and culture amounts to a falsification of the past, present and future, to use Václav Havel's words. Takže vlastně připomínání si tady té události Nakby je snaha, nebo podle Izraele nesouvisí, nebo jde proti vlastně charakteru Izraele jako židovského a demokratického státu. Přijetí tady toho zákona vlastně znamená, že byla vymazána historie 1,4 milionů Palestinců, co žijí v Izraeli. A takže pokud použijeme slova Václava Havla, je to falzifikace minulosti, budoucnosti a přítomnosti. Next, on the 28th of March, the Knesset introduced a law which allows for Israeli citizenship to be removed from anyone who is convicted of terrorism or treason. And some of the members of the Knesset who voted against this bill, who opposed this bill, noted that it was directed exclusively at Palestinians living within Israel, and that it was virtually unthinkable that any Jewish Israelis would have their citizenship revoked as a result. Další z těch zákonů byl schválen 28.3. Ten zákon vlastně umožňuje, aby bylo odebráno občanství komukoliv, kdo byl usvědčen z terorismu nebo ze zrady. Podle těch, kteří hlasovali proti tomuto zákonu, je tento zákon přímo namířen proti Palestincům a je nemyslitelné, aby byl kdy použit na izraelské občany nebo židovské občany Izraele. These unjust laws form part of a pattern whereby the state of Israel is both reinforcing the domination of Israeli Jews over Palestinians and is also muzzling dissenting voices within Israel. Another example of this trend is the preparation of a new law, which is now making its way through the Knesset, to forbid activities that promote a boycott of Israeli goods and institutions. In its current draft, that bill is extremely broad. It would even ban the distribution of information about boycotts. Takže tyto diskriminační nebo nespravedlivé zákony vlastně se řídí vzorcem, podle kterého nebo
s použitím kterého vlastně Izrael uplatňuje dominanci izraelských Židů nad Palestinci. Další vlastně z faktorů je potírání opozice. A tím se dostáváme k dalšímu zákonu, který je v současné době projednáván v izraelském parlamentu. A ten vlastně má za cíl postavit veškeré aktivity, které propagují bojkot izraelského zboží nebo izraelských institucí mimo zákon. V současné době je ten zákon napsán tak široce, že by toto zahrnovalo i distribuci informací o této kampani. Now, I know that Václav Havel hasn't been your president for a number of years, and indeed, I understand that he's now turned his hand to filmmaking. But nonetheless, he remains arguably the best known Czech politician in the world. And he has used his current position as a former president, to speak out on behalf of dissidents like the Chinese Nobel Peace Laureate Liu Xiaobo and others who have been harassed and intimidated and imprisoned for their political beliefs. Takže David Cronin říká, že ví, že Václav Havel už není českým prezidentem nějakou dobu. Slyšel, že v poslední době se dal na filmařinu, ale stále zůstává vlastně nejznámějším českým politikem v celém světě. Jeho postava je vlastně známá, nebo je známý za to, že se zastává disidentů po celém světě, včetně třeba čínských disidentů. To his disgrace, however, Havel is highly selective in choosing which dissidents to champion. While he is happy to denounce Beijing, have you heard him speak out about the incarceration of Palestinians, including Palestinian children? Have you heard him criticize Israel's ever-increasing cruelty towards Palestinian prisoners, including the denial of their rights of access to lawyers? Takže co ale na Václavovi Havlovi kritizuje, je jeho selektivní přístup vůči politickým vězňům. Přestože nahlas mluví o politických vězních v Číně, slyšeli jsme ho někdy hovořit o politických vězních v Palestině, včetně dětí, které vlastně Izrael vězní. Slyšeli jsme ho někdy mluvit o vlastně narůstající brutalitě nebo vlastně špatných způsobech zacházení s těmito vězni, včetně třeba zákazu kontaktu s právníkem. The truth, my friends, is that Václav Havel is a hypocrite. I was worried I was going to get a slightly different reaction by saying that in Prague, but I'm quite relieved. In September of last year, Havel added his name to the Friends of Israel initiative. And the brains behind this sordid public relations initiative include two of the men who helped start that illegal war in Iraq, namely the American diplomat John Bolton and the former Spanish president José María Aznar. Takže pravdou je, že Václav Havel je pokrytec. V září minulého roku přidal své jméno k iniciativě, která se nazývá Přátelé Izraele. Lidé, kteří stojí za touto iniciativou, vlastně byli lidé, kteří pomohli začít válku v Iráku. Je to americký diplomat John Bolton a bývalý španělský prezident José María Aznar. And they also include David Trimble, a former leader of the Ulster Unionist Party in the north of Ireland. Trimble was selected last year by the State of Israel itself to investigate, again in inverted commas, the attack on the Gaza Freedom Flotilla. And predictably, Trimble served his Israeli master well by concluding that there was no legal difficulty with the murder of 9
peace activists in international waters. In the words of Václav Havel, Trimble falsified the recent past. Takže další z těchto osob je David Trimble, politik ze Severního Irska, který byl nedávno vybrán Izraelem, aby vyšetřil izraelský útok na humanitární flotilu, která mířila do Gazy. Není žádným překvapením, že David Trimble, vlastně jeho zpráva, její závěr byl, že neshledal žádné právní neshody v zabití 9 aktivistů v mezinárodních vodách. Takže když si opět vypůjčíme slova Václava Havla, tak David Trimble se tímto dopustil falzifikace nedávné přítomnosti. Havel has defended his support for the state of Israel by saying that both it and the Palestinian Authority deserve encouragement rather than boycott at this critical moment. Now, such a declaration might have merits if Israel was seriously committed to something that justified being called peace negotiations. Takže Havel obhajoval svou účast v této iniciativě tím, že říkal, že obě strany se zaslouží spíše povzbuzení než bojkot, což by byl vlastně velmi dobrý postoj nebo výrok, kdyby Izrael měl opravdový zájem účastnit se mírových rozhovorů a vlastně přispět k mírovému řešení. Many of you will probably have seen the Palestine Papers, those documents that were leaked to Al Jazeera over recent weeks, and these clearly showed that rather than desiring peace, Israel is committed to a process of colonial expansion. Even though representatives of the Palestinian Authority were shown to have betrayed their own people by offering Israel control of nearly all of East Jerusalem, Israel still wanted more. Takže někteří jste možná, nebo všichni z vás jste možná slyšeli o palestinských dokumentech, takzvaných Palestine Papers, které se nedávno dostaly na veřejnost přes vlastně televizní stanici Al Jazeera, a tyto dokumenty jasně ukazují, že Izraeli nejde o mír, že vlastně za jeho jednáním stojí, nebo že je motivován koloniální expanzí. Tady ty dokumenty můžou být interpretovány tak, že vlastně palestinská samospráva zradila svůj lid tím, že vlastně byla ochotná ustoupit valnou většinou vlastně východního Jeruzaléma, ale přestože palestinská samospráva vlastně učinila tento krok, tak Izraeli to nestačilo. Now, of course, links between Israel and the former Czechoslovakia go back many decades. Indeed, the Nakba was carried out with significant help from weapons supplied by Czechoslovakia as a result of a deal struck between representatives of David Ben-Gurion, who went on, as you know, most of you know, to become the first president of Israel, or first prime minister. I have to check that, certainly a senior figure in the formation of the Israeli state, and the Czechoslovak defense minister at the time, Ludvík Svoboda, in January 1948. And as part of Israel's current efforts to falsify its past, it will presumably only be allowed to celebrate that contribution, the Czechoslovak contribution to the founding of the State of Israel, as a positive thing, and not to recognize that it also contributed to the dispossession of Palestinians. Takže spolupráce mezi Izraelem a Českem nebo Československem trvá již po několik desetiletí. David Cronin zmiňoval to, že začala už období Nakby, o které již dříve hovořil, na které se vlastně podílely i zbraně z Československa.
Bylo to díky dohodě, kterou uzavřel Ben-Gurion s Ludvíkem Svobodou v lednu 1948 a vlastně současné snahy o falzifikaci minulosti samozřejmě budou hodnotit tento krok nebo toto jednání jako pozitivní a vlastně nebudou zmiňovat to, jaký podíl měly ty české zbraně na etnických čistkách v Palestině. And today, your current foreign minister, Karel Schwarzenberg, likes to boast of how the Czech Republic is one of Israel's staunchest allies in the European Union. Indeed, among the EU's 27 governments, only the Netherlands rivals the Czech Republic as a supporter of Israel. When Israel attacked Gaza in December 2008, Schwarzenberg asked, and I quote, "Why am I one of the few that have expressed understanding for Israel? I have the luxury of telling the truth." End of quote. Takže podle Karla Schwarzenberga, nebo jak Karel Schwarzenberg rád říká, tak Česká republika je vlastně v současné době největším přítelem Izraele. Mezi 27 evropskými státy České republice konkuruje pouze Holandsko. A to David Cronin použil příklad z roku 2008, z prosince roku 2008, kdy Izrael zaútočil na Gazu, kdy Schwarzenberg prohlásil, proč jsem jedním z mála, kdo vlastně stojí na straně Izraele, kdo rozumí. A řekl, že má vlastně luxury, že má tu možnost vlastně říkat pravdu. The reality is that Schwarzenberg had the luxury of being able to tell lies and being able to get away with it. By blaming all the violence on Hamas, he was parroting the dishonest version of events concocted by the State of Israel. Ve skutečnosti si vlastně Schwarzenberg užíval vlastně té svobody, že mohl říkat lži v souladu s izraelskou propagandou, vlastně vinil z tohoto útoku Hamas. By contrast, the actual facts of the situation were that Hamas had observed an Egyptian brokered truce with Israel between June and November 2008. And it was Israel, not Hamas, which then reopened the hostilities by attacking Gaza on the 4th of November 2008, a day when most of the rest of the world was preoccupied with the election of a new American president. Faktem však je, že v době před izraelským útokem na Gazu Hamas udržoval příměří. Bylo to v době od června do listopadu roku 2008 a byl to Izrael, který toto příměří porušil 4. listopadu, když Gazu napadl. Bylo to vlastně v době, kdy celý svět se zajímal o volby ve Spojených státech amerických. Schwarzenberg has been visiting Israel since 1964, if I'm not mistaken, and about 2 years ago he referred to a biblical passage when claiming that he is willing to rebuke representatives of Israel every so often. That passage reads, and I quote, "If your brother does wrong, go to him and tell him." Takže Schwarzenberg navštěvuje Izrael již od roku 1964 a zhruba před 2 lety zmínil jednu pasáž z Bible, když tvrdil, že vlastně, pardon, já se omlouvám. Vlastně ta pasáž z Bible říká, když váš bratr činí špatně nebo dělá něco špatně, jdi za ním a řekni mu to. Evidence that Schwarzenberg is living up to that edict is very hard to come by. In September of last year,
he held talks with Avigdor Lieberman, Israel's overtly racist foreign minister, and immediately after that meeting, Lieberman spoke about his wish to force many of the Palestinians living within Israel out of the country. Takže jenom málo důkazů, že Schwarzenberg se drží toho, co řekl. V září minulého roku vlastně hovořil s Avigdorem Liebermanem, izraelským velmi rasistickým ministrem zahraničí. Hned tady po tom meetingu vlastně Lieberman mluvil o svém přání vlastně vyhnat mnoho Palestinců, kteří žijí v Izraeli, ze země. Although Lieberman's recommendation would clearly constitute ethnic cleansing, Schwarzenberg didn't see fit to berate him over it in public. And given his own track record, I very much doubt that Schwarzenberg would have expressed anything more than mild concern about these plans in private. Ethnic cleansing, it should be recalled, is illegal under international law. Takže přestože tento výrok by se dal přirovnat ke schvalování etnických čistek, není žádný důkaz o tom, že by jej Schwarzenberg veřejně odsoudil, a jak se David Cronin domnívá, tak není ani pravděpodobné, že by vyjádřil znepokojení na osobní rovině. Je nutné vlastně dodat, že etnické čistky představují porušení mezinárodního práva. And more recently, Schwarzenberg has been lamenting how Israel's public relations in Europe are, in his words, miserable. In January of this year, he told the Jerusalem Post, and I quote, "Whereas 10 or 20 years ago, there was a vast majority of EU countries that were definitely for Israel, now we can only rely on 2 countries. A lot of countries are rather neutral, and some clearly have the other view." Takže nedávno si zrovna Schwarzenberg stěžoval, že izraelské PR v Evropě je ve velmi špatném stavu. V lednu řekl novinář The Jerusalem Post, že zatímco před 10 nebo 20 lety byla valná většina evropských zemí zřejmě nebo úplně jasně pro Izrael, v současné době se můžeme spoléhat jenom na 2 země. Více zemí je spíše neutrální nebo mají opačný pohled. Although Schwarzenberg was correct to suggest that the European public is appalled by Israel's arguably genocidal treatment of the Palestinian people, he was wrong to suggest that that view is shared by the European Union's governments. Indeed, proving that they are out of step with their own electorates. These governments have, without exception, allowed Israel to chalk up diplomatic and political triumphs over the past couple of years. Takže zatímco měl pravdu Schwarzenberg pravdu, pokud se týká evropské veřejnosti, která je vlastně zděšená tím, co můžeme nazvat vlastně genocidou nebo izraelskou genocidou na palestinském obyvatelstvu. Mýlil se, když mluvil o vládách evropských zemích. Tady ty vlády a vlastně evropské instituce vlastně nadále napomáhají Izraeli na diplomatické a politické úrovni. Early last year, a leading Hamas operative was assassinated in Dubai, and the proverbial dogs on the street know that that operation was carried out by Mossad, the Israeli Secret Service. It's also virtually certain that the operation was given the go-ahead by Benjamin Netanyahu. And we also know that that counterfeit passports were used so that the assassins could pose as European travellers.
Takže minulý rok byl v Dubaji, byl v Dubaji vlastně zavražděn jeden z členů Hamasu. Je známo, že tato operace byla provedena Mossadem. Je také zřejmé, že svolení k této operaci dal sám Benjamin Netanjahu a při této operaci vlastně agenti Mossadu použili sfalšované evropské pasy, aby se mohli vydávat za občany, za evropské občany. And in response to that assassination, we saw some tokenistic protests from Britain and Ireland. Yet no European Union country was actually prepared to go further and to punish or to sanction Israel. Instead, all of them gave their blessing to Israel's bid to become a member of the Organization for Economic Cooperation and Development, the OECD, in May of last year. This was seen as a major triumph for Israel. The Israeli Foreign Minister Yuval Steinitz argued that being admitted into this club of so-called advanced economies meant that Israel was given a significant seal of approval. Takže vlastně bezprostředně po tomto útoku sice některé vlády, jako byla třeba Británie nebo Irsko, vyjádřili určité symbolický protest. Žádná ze zemí ale nebyla připravena jít dále a vlastně uplatnit sankce vůči Izraeli. A místo toho Izraeli poskytla vlastně další příležitost se začlenit do institucí evropských, když v květnu roku 2010 hlasovala pro jeho začlenění do OECD, Rady pro ekonomickou a hospodářskou spolupráci. Toto je viděno jako další diplomatický triumf pro Izrael a izraelský ministr financí Yuval Steinitz řekl, že je to vlastně důležitou známkou vlastně souhlasu s politikou Izraele. Just last month I undertook a speaking tour in Scotland and England. And among the Palestine solidarity activists that I had the pleasure of meeting, there was widespread revulsion at how the British Prime Minister David Cameron and his government are bending over backwards to accommodate Israeli war crimes. Takže minulý měsíc David Cronin absolvoval turné po Skotsku a po Anglii a potkal zde mnoho aktivistů, kteří vlastně sympatizují s Palestinou nebo zabývají se aktivismem solidarity s Palestinou a všichni z nich byli znechucení nad tím, jak David Cameron a jeho vláda činí kroky, které vlastně umožní další válečné zločiny Izraele. Last week, the House of Commons in London decided to water down the British law on universal jurisdiction. Universal jurisdiction, as you probably know, essentially would allow serious crimes to be prosecuted in British courts, no matter where they had been committed. The decision to weaken this law was taken as a direct response to lobbying from the Israeli government, which was worried that its political and military representatives would be arrested if they set foot on British soil. Takže minulý týden britský parlament přijal opatření, která oslabují zákon, který platí ve Velké Británii. Je to vlastně zákon o univerzální jurisdikci, který umožňuje soudit vlastně zločince na území Británie bez ohledu na to, kde byl jejich zločin spáchán. A toto rozhodnutí omezit vlastně tento zákon, jak David Cronin říká, bylo vlastně důsledkem lobování ze strany izraelské vlády, která se obávala toho, že její bývalí členové budou zatčeni, když budou chtít navštívit Velkou Británii.
particular, we know that Tzipi Livni, who used to be Israel's foreign minister a couple of years ago, cancelled a planned visit to London in 2009 because a court had issued an arrest warrant on the request of some political activists. Once the law on universal jurisdiction is amended, the British government would effectively be able to prevent arrests like that occurring in the future. Známý je případ Tzipi Livni, která zrušila svou návštěvu do Velké Británie v roce 2009, poté co místní soud na ní vydal zatykač. Ten zatykač byl vydán na žádost politických aktivistů a poté, co vlastně tento zákon bude změněn, tak by britská vláda měla mít možnost tento zatykač pozastavit. This, my friends, is a dismal example of how human rights laws in some parts of Europe are being redrafted under pressure from Israel, and it is by no means the first time that this has happened. Tak tohle je příklad toho, jak vlastně zákony, které se zabývají lidskými právy, jsou v Evropě přepisovány pod nátlakem ze strany Izraele. A není to poprvé, co se něco takového přihodilo. In 2003, for example, Belgium repealed its universal jurisdiction law. This action was taken in response following a bilateral row between Belgium and Israel over a case brought against Ariel Sharon when he was Israel's prime minister, and that case related to Sharon's involvement in the Sabra and Shatila massacres in Lebanon during the 1980s. V roce 2003 podobný zákon o univerzální jurisdikci zrušila Belgie, poté co vlastně po aféře, která se týkala zatykače na Ariela Sharona. Tento zatykač měl být vydán za jeho roli při masakrech v uprchlických táborech Sabra a Shatila v Libanonu. It is no exaggeration to say that Israel has been mollycoddled by the European Union like no other state outside the EU's own borders. That, my friends, is not simply my observation. Javier Solana, who was the EU's foreign policy chief for most of that period, said shortly before he stepped down from that role in 2009 that Israel is a member state of the European Union without being a formal member of its institutions. Takže je zřejmé, že Izrael se dostává na standardního jednání v porovnání s ostatními nečlenskými státy Evropské unie. A David Cronin říká, že to není jenom na základě jeho vlastního pozorování, ale i sám Javier Solana, šéf vlastně zahraniční politiky Evropské unie, v té době, kdy tímto šéfem byl, prohlásil, že vlastně Izrael je členským státem Evropské unie bez toho, aby byl formálně v jeho institucích. And one of the most unsavory aspects of Israel's relationship with the European Union is that some of the biggest beneficiaries of this relationship are the very companies that made the weapons that were used to kill, maim and terrorize innocent Palestinians, particularly during the attack on Gaza in 2008 and 2009. Israel is the most significant foreign participant in the European Union's multi-annual programme for scientific research, or the Framework Programme for Scientific Research, as it's officially called. This programme has been allocated a huge amount of money. We're talking about 53 billion euros between 2007 and 2013. And at the moment, Israel is taking part in 800 European Union financed research projects
which have a total value of more than 4 billion euros. Takže vlastně jedním z nejhorších aspektů tady na tom přátelství vlastně Evropské unie s Izraelem, nebo těch nadstandardních vztahů Evropské unie s Izraelem, je fakt, že ti, co z toho nejvíce benefitují nebo profitují, jsou ty samé společnosti, které vyrábí zbraně, které potom zabíjejí, zraňují a terorizují vlastně nevinné nebo obyčejné vlastně Palestince, palestinské civilní obyvatelstvo. Izrael je hlavním, nebo Izrael se účastní mnoha vlastně programů Evropské unie na výzkum a vývoj v oblasti vědy. Tyto programy mají rozpočet 53 miliard euro a mezi lety 2007 a 2013. A v současné době je Izrael zapojen do 800 takových programů v celkové hodnotě 4,3 miliard euro. And among the recipients of these scientific research grants are companies like Elbit and Israel Aerospace Industries. These companies make the pilotless drones, or unmanned aerial vehicles, UAVs as they're called, that are used to keep Palestinians under surveillance, and in the case of Operation Kasled, the attack on Gaza in 2008 and 2009, they were used to bomb innocent civilians. These companies are also supplying warplanes and training and how to use them to NATO forces who are taking part in that rapacious colonial war in Afghanistan. Takže mezi společnostmi, které vlastně přijímají díky těmto programům finanční prostředky, jsou Elbit a Israel Aerospace Industries. Tyto společnosti vlastně vyrábějí bezpilotní letadla, takzvané drony, a vlastně bezpilotní letadla, která jsou Izraelem používaná vlastně k monitorování palestinských oblastí, a během útoku na Gazu byly používány vlastně k svržení bomb na civilní obyvatelstvo Gazy. Obě tyto společnosti rovněž dodávají zbraně do NATO, nebo vlastně ozbrojeným sílám NATO, které se účastnily války v Afghánistánu. Now the question of European Union scientific research might seem a little bit remote to you here in Prague, but when I was preparing this presentation, I checked a website called Cordis, C-O-R-D-I-S. This website has a database that you can search where you can get details of EU-financed projects. And when I searched this database, I found several cases where Czech companies and Czech academic institutes are involved in joint research with Israeli companies and Israeli researchers and universities. Takže možná se nám to zdá příliš vzdálené, když se tu bavíme o vědecké spolupráci Evropské unie s Izraelem, ale když si David Cronin připravoval tuto přednášku, díval se do databáze, která se jmenuje Cordis, a v té databázi je možné najít mnoho detailů o spolupráci českých institucí a českých univerzit vlastně s izraelskými firmami, univerzitami a výzkumnými středisky. And I was particularly troubled to learn that Letov, the old, which I understand is the oldest aircraft manufacturer here in this country, Letov is involved in a number of aircraft design projects with Israel Aerospace Industries, the company I mentioned a few moments ago. And I would encourage activists here in Prague to investigate these links further and to put pressure on Letov to break off its ties with Israel Aerospace Industries
given that that company is so directly involved in Israel's oppression of the Palestinian people. V této databázi v mnoha projektech figurovala společnost, která se jmenuje Letov. Je to český výrobce letadel podle této databáze. David Cronin by chtěl apelovat vlastně na aktivisty v České republice, aby vyvíjeli nátlak na tuto společnost, protože je vlastně přímo zapojená do vývoje nových letadel s izraelskou firmou Israeli Aircraft Industries. Because we cannot trust our governments on anything really, but we particularly cannot trust our governments to hold Israel to account, I believe it's necessary to have what the Canadian writer Naomi Klein calls a people's foreign policy. And that is why I support the campaign initiated in 2005 by a wide cross-section of Palestinian society to boycott, divest and sanction Israel. Samozřejmě nemůžeme věřit našim vládám nebo vládám vlastně po celém světě, aby podnikly takové kroky, které by zastavily jednání Izraele. Takže se musíme spoléhat na něco, co Naomi Klein nazvala vlastně lidovou zahraniční politikou. A proto David Cronin sám za sebe říká, že podporuje výzvu, která byla vydaná širokou škálou palestinských nevládních organizací v roce 2005 a která vyzývá k bojkotu Izraele, stahování investic a uvalování sankcí. Refusing to buy Israeli goods and boycotting Israeli institutions is a very practical and tangible way that all of us can show our solidarity with the people who have to live with the consequences of Israel's apartheid policies every single day of their lives. And if I'm allowed to just tell a personal anecdote, I also believe that BDS, boycott, divestment and sanctions, can be a powerful tool in raising awareness about the realities of apartheid as practiced by the State of Israel. Indeed, I first learned about a better known example of apartheid in South Africa, because of a very simple action that my mother took one day when I was about that high. One day we were just doing grocery shopping, and my mother walked up to the counter and she said to the lady at the checkout that she was not buying the oranges on sale that day because they came from South Africa, a country where the black population was discriminated against at every level. That's how I learnt about apartheid in South Africa, and through simple actions like that we can also raise awareness about the realities of Israeli apartheid. Takže David Cronin věří, že tím, že odmítneme kupovat izraelské výrobky a budeme bojkotovat izraelské instituce, že je to jedna z nejlepších, nejpraktičtějších cest, jak vyjádřit naši solidaritu s lidmi, kteří vlastně musí žít z následky okupace každý den žijí vlastně pod okupací. A dodal vlastně osobní příběh toho, jak BDS může být i silným nástrojem na zvyšování povědomí mezi lidmi. On sám se dozvěděl o apartheidu v Jižní Africe, když jako malý kluk šel nakupovat se svou matkou a v obchodě jeho matka řekla vlastně u pokladny, že dnes nebude kupovat pomeranče, které v tom obchodě mají, protože pochází z Jižní Afriky, kde vlastně byl uplatňován apartheid vůči černošskému obyvatelstvu. To those Czech politicians who continue to peddle the myth that Israel is the only democracy in the Middle East, I would beg them to read a newly published interview with Ilan Pappé, an Israeli historian who can genuinely be considered a dissident. That interview can be found on the website of the New Internationalist magazine. And if I may quote a little bit of what Pappé had to say, he said, "Israel is what we in political science call a Herrenvolk democracy.
democracy only for the masters. The fact that you allow people to participate in the formal side of democracy, namely to vote or to be elected, is meaningless if you don't give them any share in the common good or in the common resources of the state, or if you discriminate against them despite the fact that you allow them to participate in elections. On almost every level, from official legislation through governmental practices to social and cultural attitudes, Israel is only a democracy for one ethnic group. Takže českým politikům, kteří stále prosazují myšlenku toho, že Izrael je jedinou demokracií na Blízkém východě, bych chtěl vzkázat, aby si přečetli nový rozhovor s Ilanem Papé, což je izraelský historik, který může být nazván opravdovým disidentem. Ten rozhovor je v publikaci New Internationalist a Ilan Papé v něm říká, že Izrael je tím, co v politické vědě nazýváme demokracií pouze pro vládce. Ten fakt, že umožníme lidem, aby se účastnili voleb a byli voleni, nedává žádný smysl bez toho, abychom jim dali jejich podíl na vlastně tom společném prospěchu z této demokracie a abychom jim dali podíl na společném vlastnictví. Pokud vlastně je necháme volit, ale stále proti nim diskriminujeme, tato demokracie nedává žádný smysl. Izrael je demokracií pouze pro jednu etnickou skupinu, a to ve všech oblastech, od oficiálního zákonodárství přes praktiky vlády po sociální a kulturní přístupy izraelských institucí. In the words of Václav Havel, Israel has become captive to its own lies. It is the job of every activist, indeed of every person of conscience, to make sure that Israel finally faces the truth. Thank you very much. Tak já nevím, jestli to třeba ještě přeložím tu poslední větu, co řekl znovu slovy Václava Havla. Izrael se stal zajatcem svých vlastních lží a je na každém z nás, na všech aktivistech nebo na lidech svědomí, abychom řekli Izraeli pravdu.